Můžeme. Dobrý den, vítejte na pravidelném briefingu pojednání krizového štábu Moravskoslezského kraje. Na úvod hejtman Moravskoslezského kraje Ivo Vondrák. Tak já děkuji za slovo, přeju dobrý den. Vypadá to tak, že bychom dneska naposledy už komunikovali pouze prostřednictvím videokonference. Protože víte dobře, že 17.5. končí výjimečný stav nebo nouzový stav, dochází k jakémusi rozvolňování. A i celková situace, tak jak se vyvíjí v našem kraji, ukazuje na jakýsi vývoj směrem k tomu dobrému. Věci se stabilizují, takže si myslím, že už nastává ten okamžik, že můžeme se vidět i osobně nejen tímto způsobem. A kdybych tedy začal informací o epidemiologické situaci v našem kraji, tak v podstatě máme 1115 pozitivních testů, včera přibyly pouze dva, předcházející dny to bylo po třech, což je skutečně velmi nízké číslo po tom období, které skutečně bylo v tom rozmezí 15 až 20. Máme 468 nemocných, 615 uzdravených, 32 zemřelých, ale dobrá zpráva je, že koeficient reprodukce R se dneska pohybuje v hodnotě 0,55. Jinými slovy řečeno, dva nakažení v podstatě nakazí jednoho nového člověka, což svědčí o tom, že dochází k jakémusi postupnému umírání naší bohužel nepříjemné pandemie. Co se týká těch dohledaných, tak většina je bezpříznakových. Tady bych chtěl poděkovat opět krajské hygienické stanici a samozřejmě i chytré karanténě, která se v našem kraji velmi intenzivně rozjela. Jsme úplně nejlepší v celé České republice z pohledu dohledaných případů. Využívají se paměťové mapy, takže všechny tyto věci nám dávají jakousi šanci v velmi krátkém čase odchytit takové ty nebezpečné ohniska nákazy, která se objevují. Takže to bych řekl, že je dobré. Jinak, co se týká jakési predikce, tak se pohybujeme pod té, řekněme, optimistické křivce, protože jsou vždycky tři, taková ta nejhorší, pak je taková ta, řekněme, střední cesta a optimistická, takže my jsme teďka na té optimistické křivce, takže doufejme, že nám to vydrží i potom dni 11.5., což je dnešek, kdy dochází k rozvolňování všech opatření. Jinak další aktuální situace jsou takové, že vzhledem k tomu, že končí krizový stav, to znamená nouzový stav, tak my jsme se dohodli na tom, že krizový štáb bude dále zasedat minimálně 18.5. a 25.5., abychom nějakým způsobem měli kontrolu nad tím, co se dneska děje, to znamená tím rozvolňováním, takže doufáme, že tedy se neobjeví nějaká ohniska nebo nějaké nárůsty, které jsou mimo běžný standard. Také jsme se bavili o možnosti, jak pomoci těm, kteří pendlují nebo přejíždí hranice za prací. Takže jsme připravili budeme pracovat na systému, rezervačním systému pro samoplátce, protože tito lidé si tyto věci musí platit sami. A předpokládáme, že k tomu využijeme našich odběrových center, vymezíme pro ně čas a připravíme aplikaci tak, aby se mohli opět tito zájemci nějakým způsobem rezervovat. Ta aplikace bude umožňovat se rezervovat si čas pro jednak firmy, které potřebují zahraniční pracovníky, ale také samozřejmě pro soukromé osoby, které potřebují vycestovat. Takže to je jakási cesta, kterou bychom chtěli na pomoci k tomu, abychom zabránili importu nákazy ze zahraničí. Co se týká toho, co jste zaznamenali minulý týden, to znamená problematiky plošného testování nebo projektu, který se zabýval ověřením toho, jak je naše společnost v našem kraji imunní vůči COVID, tak v podstatě dneska nám chybí asi 208 vzorků, to znamená lidí, kteří by se mohli zaregistrovat. Bohužel stále nám pořád nejvíce chybí věková skupina 15 až 25, takže já bych vás chtěl požádat, ty nejmladší z nás, aby přišli, aby se nechali otestovat. Co se týká výsledků průběžných, tak máme dneska asi 5 zachycených osob, což je asi 0,2 promile.
takže se ukazuje, že ten kraj je zdravý, ale o to může být samozřejmě citlivější k případným dalším vlnám pandemie. Další věci, které bych chtěl sdělit, jsou věci, které se týkají testování a zajištění ochranných pomůcek, takže v daný okamžik jsme otevřeli, nebo otevřeli jsme minulý týden ještě objednávkový systém 8, především pro primární péči, který bude ze 100% saturován, čili v podstatě dostanou všichni to, co chtěli a potřebovali. Já bych tady prosím vás chtěl přivést na správnou míru to, co se říká, že kraj nic nemá. Není to pravda, my jsme veškeré naše prostředky dali nemocnicím, lékařům, sociálním službám, takže ty by měly mít v daný okamžik připraveny veškeré zásoby pro své vlastní využití. My od vlastně 18. května, kdy vlastně už nebude fungovat nouzový stav, budeme především garantovat dodávky našim sociálním zařízením a především našim zdravotníkům. Nicméně připravený k tomuto účelu i objednávkový systém, dynamický objednávkový systém nebo dynamický nákupní systém, který by měl umožnit tyto věci dále nakupovat. Co bych tady zmínil, je, že jsme objednali ventilátory, které chceme nakoupit pro naše nemocnice o celkovém objemu 10 milionů korun. Takže to jsou věci, které si myslím, že jsou velmi důležité. Já bych chtěl jenom říct, že krajský úřad se vrací ke standardnímu modelu fungování a chtěl bych upozornit na to, že také s koncem nouzového stavu končí zajištění našich speciálních školských zařízení pro účely našich zaměstnanců v IZS, to znamená končí ty provizorní mateřské školy a my vyzveme zřizovatele všech mateřských škol, aby zahájili svou činnost. Metodiky jsou ze strany ministerstva školství už hotové, měli byste je obdržet, není to naše kompetence, je to kompetence ministerstva školství, takže já pevně věřím, že vlastně s koncem nouzového stavu se školky otevřou a budete mít možnost své děti opět do nich umístit. Poslední věc, kterou tady bych chtěl zmínit a chtěl bych poděkovat našim hasičům, kteří byli přizváni k tomu, aby dezinfikovali nemocnici v Chebu, která byla skutečně postihnuta poměrně komplexní nákazou. Takže se ukázalo, že naši záchranáři jsou připraveni, především hasiči. Já jim za to děkuji a pořád tvrdím, že náš integrovaný záchranný systém je ten, který je nejlépe připravený v České republice. Děkuji. Děkuji. Prosím paní ředitelku krajské hygienické stanice v Ostravě, Pavlu Svrčinovou. Dobrý den. Takže jak jste slyšeli, epidemiologická situace se pomalu uklidňuje i u nás v kraji. Dořešujeme několik větších ohnisek jako městskou nemocnici v Ostravě, jako firmu Diema a podobně. Tam ta situace se stabilizuje, už jsou tam jenom ojedinělé případy, většinou dohledané námi jako bezpříznakové. Samozřejmě řešíme karantény u osob, které se vrací ze zahraničí, řešíme pendlery, kdy i krajská hygiena má oprávnění vydávat certifikáty na základě výsledku vyšetření, takže i pokud by místo odběrové nebylo vybaveno lékařem, tak mohou se pendleři hlásit na krajské hygieně. No a samozřejmě využíváme chytrou karanténu, kdy veškeré případy u nás jsou řešeny pomocí chytrých map a pomocí daktavy. Děkuji. Pan náměstek Jiří Navrátil k sociálním záležitostem. Já bych chtěl na tomto místě poděkovat 98 studentům humanitních, právních a sociálních oborů, kteří nastoupili na základě pracovních příkazů a usnesení vlády o výkonu pracovní povinnosti v oblasti sociální. Tento příkaz skončil právě tuto neděli. Celkem bylo kontaktováno 600 studentů a hejtmanem Moravskoslezského kraje bylo vydáno 104 pracovních příkazů. Jejich pomoc byla skvělým příkladem toho, že si dokážeme pomáhat. A já bych jménem Moravskoslezského kraje i poskytovatelů sociálních služeb chtěl ještě jednou všem studentům poděkovat za jejich příklad a jejich pomoc. Děkuji. K dopravě k chytré karanténě pan náměstek hejtmana Jakub Unucka.
Já vám moc děkuju krajské hygieně za používání té chytré karantény, protože byť teďka je strašně málo těch pozitivních, tak je to prostě naše vklad do budoucna, že bude víc. Já se vrátím k tomu projektu, kdy chceme nabídnout vlastně to komerční testování jednak pendlerům a jednak lidem, kteří odjedou do zahraničí třeba na dovolenou něco. Jsme chytrý kraj, tak to chceme nějakým způsobem zjednodušit, čili bude aplikace, která umožní se přihlásit jak tomu samoplátci, tak té firmě na konkrétní odběrové místo, na konkrétní čas, tak aby nedocházelo k nějakým frontám, případně zhromažďování. A během tohoto týdne bychom chtěli tu aplikaci spustit. Teďka jsem se dal se svazem průmyslu, v našem kraji je 14 000 Poláků, 9 000 Slováků, čili to je obrovské číslo pracovníků, kteří by se měli nechat otestovat, takže chceme tu aplikaci spustit vlastně během příštího týdne. Jestli bude přes tu aplikaci platit si jakoby ten test pomocí platební karty, zvažujeme využití portálu CORIS, který kraj provozuje, takže během příštích pár týdnů bychom viděli, jestli to bude jenom hotovosti na místě, nebo to bude i předem vlastně bankovní kartou. Takže během příštího týdne bychom tu aplikaci chtěli spustit, tak se můžou testovat jednak pracovníci, jednak ti samopláci, kteří vyjíždějí ven. Děkuji. Prosím o vaše otázky. Začneme prvním. Martina Halánová, ČTK. Zda můžeme upřesnit, jak aktuálně vypadá situace v městské nemocnici v Ostravě, kolik je tam nyní nakažených zdravotníků. To bude otázka na paní ředitelku krajské hygienické stanice. Tak v současné době se tam ta situace uklidňuje. My jsme přes víkend odeslali k vyšetření všechny zaměstnance jednoho pavilonu, kde jednak bylo umístěno geriatrické oddělení, kde bylo covidárium a některé ambulance. Z těchto vyšetření nám vyšel jeden další zaměstnanec pozitivní a měli jsme jednoho dalšího pozitivního klienta, který byl propuštěn s negativním testem z geriatrie, vrácen do domova důchodců, ale kde jakmile přišel, tak byl teda na izolaci na samostatném pokoji a po dvou dnech byl zhoršen jeho zdravotní stav a pán vyšel pozitivní, takže se vrátil zpátky na covidárium městské nemocnice. Takže v současné době je tam zhruba z té geriatrie 30% zdravotníků nemocných a bylo tam kolem 18 klientů. Já bych jenom doplnil paní ředitelku a děkuji za tu spolupráci s krajskou hygienickou stanicí, protože jsme to zachytili tedy díky poskytovateli sociálních služeb právě domova svatého Václava, toho jednoho člověka. Bylo otestováno všech 19 zaměstnanců během víkendu. Všichni jsou negativní, takže jsme spokojeni a můžeme provozovat i tento domov nadále. Děkuji. Ještě jeden dotaz České tiskové kanceláře k aplikaci. Zda vybereme jen nějaká odběrová místa v kraji, nebo se budou moci objednávat na všechny? Tak ten požadav skutečně konzultováno bylo, přichází do úvahy, no budou to Krnov, Opava, Karvina, Havířov, Frýdek-Místek. Byl požadavek ještě na Příbor jako Přednici, kde je velká průmyslová zóna, ale tyto místa obslouží prostě právě Frýdek-Místek. A samozřejmě Ostrava. Takže všechny ty místa, které jsou dneska k dispozici, ty krajské špitály plus vlastně ostravské odběrové místo ve Vítkovicích. Tak, děkuji. Zdá se, že to byly první dva a také první, poslední dva dotazy na dnešní briefing. Takže já vám děkuji za účast. Připomínám, že příští briefing bude za týden, 18. května, 11.30 a pravděpodobně naživo. Takže přijde ještě pozvánka. Děkuji, na shledanou. Taky děkujeme, na shledanou.